Hello there, tady je HerzLorsDamer, tady vítám vás u dnešního videa. Dnes to máme zase po strašně dlouhé době Minecraft. Ale co je tohleto? Wartime, teda Forge. Dámy a pánové, mám pro vás úžasnou zprávu. Blíží se nám zpátky jedna z nejvíc oblíbených sérií na kanále. A to jsou mody v kostce. Ano, mody v kostce, pokud si nepamatujete, první epizoda nám vyšla nějak asi 3 nebo 4 měsíce dozadu, což už je dost dlouhá doba, když si to vemete. Ano, je, ale co právě se dělalo v mody pod lupou? Vzal jsem nějaký mod nebo modpack a šel jsem vám ho krásně ukázat. Mimochodem, pokud uslyšíte zvuky jako tohleto, mám tady kafe. Abyste věděli, já jak nestíhám teďka dělat věci z videí, protože je dost práce, protože je hezký počasí, tak se dělá na zahradě, bla bla bla. Takže tady mám kafe, protože dnešní video z modu v kostiky natáčený ve 2 hodiny ráno a 5 minut. Takže se do toho pustíme. Jsme ve verzi 1.16.5. Mám tady nějaký seed a jdem si podívat na Terraforge. Takže máme tady Terraforge Beautiful. Cell defense, jasně, lepší rain, huge biomes, light, vanilla leash. Jdeme si beautiful. Is it try for beautiful? Next, oh shit, continents, single, multi. Continents, okay. Počkat, my si můžeme, oh yes. OK, vidíte to taky. Oh shit. Tohle je úžasný mod. Tak. Takže Deep Ocean. Jo. Pláže zvětšíme. Pláže hodně zvětšíme. Tak. Sea level dáme. No, 60. Spawn tak Continent Center. World Origin. Continent Center. To asi Tundra, jo. Mount Coast Beach. Bedrock layer, jasně. Dimension, the default and default, jasně. Tak. Takže. Co je tohleto? Oh. To jsou biomy. Tohle je jako že hustý, hustý. Jo, to je great, aha, dobře. Nový seed. Ještě. Bajem to. Piče. Tady bude strašně bajemu na tom jednom ostrově. Tak jo. Tak. Distance. Stronghold, jo. To mě nezajímá, jak si, protože tady to se jde čistě o ukázku. Done. Breaking wall. Preparing world coordination. Takže. Snad se vám pokračování série mody v kostce budou líbit. Já se třeba upřímím strašně těšil na to, že zase po dlouhé době budu na to natáčet. Takže doufám, že to všechno bude v pohodě. Když tak za drobné záškoby se omlouvám z důvodu samozřejmě renderování světa. Dal jsem si tam minimapu, takže budeme vědět, co je kolem nás. Tak, kafe odložit. Přitáhnout myš. Samozřejmě snížíme render. Tak. Mogu, aby se na trojku
Jo. Jen tak. Tak. Kolik si mám v stopě? Oh shit. Jde tak rád, kdyby v pohodě. Kolik máme frame? 25, 30. Málo. Takže to s ním vytáhnu na 8, tak. Podívejte se na to, jsme v levandulových polích. Máme si automapu. Tak si třeba podíváme lokate. Vidíš. Vesnice je 610 bloků daleko. Ty záseky jsou strašný, ale... Omlouvám se za to, že si hodně snižování čanku, protože... O, to je pěkný. To je hodně nádherný. Jo, to už má hodně docela kralistický mu renderování se to... Vidíte ty masivní pouště? To je nádherný. Jinak z modu tady mám ještě biomes oplenty, protože ten model podporuje, takže... Třeba víc rostlinek, víc biomů. Jsem si zase přidal. V oboje mám na nejnovější verzi, odkazy budou samozřejmě v popisku videa. Hele, máme tady zrovna Outpost Pillageru. Jaký menší vězení. Tak. Máme to na Peaceful, protože by se nás tady nic nespomnovalo. To už je masivní. Srandra, tak. Oni ty ostrovy nebudou zase tak malý. Na kolik jsem je nastavoval? Na nějakých 2000 nebo 3000 bloků na šířku? Jo, nějak tak. Ta, to je zase ta mesa kombinovaná. Mraky, vidíte, jak jsme si okolo, jsme ve 138. Sama pouč. Ale to je úplně jinak, než ten Minecraft, nedělá to ty hnusné stavby vysoký, nedělá to ty klítající bloky. Úplně hladoučky, tady máte další vesničku, OK. Vesnici s tím, kde se snaží trénovat, nebo promiň kamo, tak ho pustíme. Já ty věže, to je hodně pěkná vesnice. OK, to je hodně hezký. Borci, já nevím jak vy, ale mně se to tady líbí. Frame rate je to kolem 40, OK. Jsem rád, kdybych nenatáčel, jde to nastavit, protože jo, protože ne je Optifine, ten OBS. Tahle ta kamena, ta se mi strašně líbí, část. Tady to, jak je to vysoký, ten nádherný. Ty vole, to je výška. No ty vole. Ačka, vypnu ty mraky. Clouds. Op, tak. Asi bychom mohli dělat jednu věc, co? Když jsme takhle vysoko. Uiii. What? Zabajám. Boneyard. Kostní hřbitov. Suchý hřbitov. Voda! Co to je za vodu krásnou? Look at this water. Vypadá to, že jsme našli konec ostrova. Tady se dám automapu. Já se tam piju mezi tím. Ano, je to konec mapy, nebo to je jezero jako prase. Chtěl jsem si přidat ještě jeden mod, který by nám zlepšil tu dopravu, ale on jak si nechtěl fungovat, takže jsem tady lodičku z třešňového dřeva. No podívejte se na tu vodu i to je hodně pěkný, ale mě to brava. Grove Lake. To je jezero taková kráva. OK, na tomhle si možná... Víte co, napište mi do komentářů, jestli byste z tohohle chtěli nějaký stream, třeba survival, nemodovaný tady na tom, na takových nádherných světech. No podívejte se na to, no to je fakt jezero. To je neskutečně nádherný velký jezero. Co se to tam rejtruje? Zase, podívejte se na tu krásnou řeku. To je chodně. Víte
To třeba s tím asi se Survivor, kdyby jsme prostě hráli na takovým na takových ostrovech, třeba bych tam dal ty malý a propojit je, ty vole, to jsou nápady. To je neskutečná nádherná generace. Jako vím, úplně se nás tím rozptýlím, ale co se mi díví? Já jsem člověk, který nehraje moc takhle z generací světa. Maximálně zbavím z Outplenty a ty nádherná řeka. What? Vidíte to? Jak se to tady vlévá do jednoho? Teďka jsou lagy jako prase, protože se to rendruje. Takže se nebyl 105. O můj bože, to je skutečně pěkný. What? Tady prostě postojí nějakou věžičku, lidé si. A to je něco prostě pěkný. Nebo vesnicu. Moment, my si, jestli to tady ještě vede, tak to nebude. To nebude. Nebo bude? Holy shit. Další vesnic, další Outpost Villager. Vydáme se tudy, protože mě zajímá, jestli to je propojené. Protože jestli jo, tak je to malinkatý ostrov. No, malinkatý. Je to ostrov, prostě takhle v řece. What? On by to šlo udělat, ale proč bych to ničil, takovou nádhernu? Nádhernu? What? Mozek? Nádheru? Tak. Holy Jesus, ono to je fakt propojený s tím. To je, why? To je absolutně nádherný, to mi připomíná v modu Pán prstenů. Tyhle, to je velký. Kam to až do prde? To je přes 30 různých biomů. Tyhle další koně, to ťuchy. Tady vracíme zpátky. What? To je dlouhá řeka kokodáva. Dobře. Dobře, tady se rozdvojuje. To se rozvoje a vypadá to, že je hodně krátká, tak se podíváme pod tomhle. Tady ten bůn. Hovno, to bude dlouhý tak jako kráva. Rozdějně takhle těma řekama, to je hrozně pěkný. A, tady už končí. Ne, pokračuj. Je do toho do mesa bajvům. Jo, a tady začíná. Vidíte to? Kolik je to vzdálenost? To je pár set bloků jenom. To je 1000 bloků. To je 1600 bloků. To není nic vůbec. To není vůbec nic, to se zdá jako, že to je obrovská vzdálenost, ale ono to je 1000 bloků. Tady to na koni projíždět, to musí být nádherný. To je úplně generace světů pro mod, tak jak je tím přemýšlím. Nebo ne pro modpack, pro nějaký server, protože když se podíváte, tak moc tady věcí je tady hodně věcí z Biomes Outplenty. Třeba tady ty stromy, Cherrylot, no to je Biom. No, vodíte, to je Cherrylot, to je Biomes Outplenty. Nebo Biomes Outplenty, tak je tady všude plná. Hele, liška. A mládě. Říkám, prostě, kdyby tady nebyl Biomes Outplenty, tak je tady mrtvý. Budou tady stromy z vany. To musím potom vyzkoušet bez biomu. To udělá. Prostě, že si jenom to zapnu v Biomes Outplenty. Holy Jesus. Tady další řeka. River, prostě Biomes se jmenuje River. To je neskutečně pěkný. Počkat, look at biome, tak se podívej. O můj bože, Scrub Forest, Step, Taiga, Fair, Savannah, Marshalland Lake, Frozen Lake, Cold. No, to je jenom tak málo biomu. Protože potom miliardu přidává Biomes Outplenty, to je jasný. Biomes Outplenty přidává nějakých 170 nebo 160 nových biomů v tady ty nový verzi. A když dám jenom locate, což jsou věci, no, Stronghold, Shipwreck, to je nejbližší Shipwreck. Boků daleko, Locate, vesnica, 631 bloků daleko, na koordinátech 3070, 2, 3000,
72 na 2, 9, 1, 2. Tady. Tady. To jde podívat. Já jsem víc v... Slyším kočku. Jsem víc 80 a podat... Oh, shit. Psal vesničky. Ah, to je... To byla zombie vesnice dřív. OK, to je hodně pěkná vesnička. Říkám tady dělat nějaký roleplay server, prostě, jakože, ne středověk, ale prostě něco, to je, why, to je už absolutně úžasný. My jsme skončili tady. Co jsem portnem? Jsme vždy tady. Tyve, tohle je neskutečně pěkný. Jen si to vemte takhle, prostě to je, wow. A sníh nebo imunitka. A tady. Je škoda. Je fakt škoda. No, to se šlo. Ty je 16 minut, ono to docela letí. Epizody budou mít tak kolem 20. 20 minut, takže. Takže ještě nějak kousíček si ukážem. Jako ten mod doporučuji, když vidíte, tak je to takhle absolutně nádherný. Ty vole, jak je široká ta řeka. Tady jsou irony, všechno. Dáme si něčko. Jak je to široký sem. 80 bloků! Holy shit, to je obrovský. To, ale to není zaučky, tady by moc lodě neprojehne velký. Ještě si doma, 1.16, pětky nejsou zatím hody na velký lodě. Sněžná vesnice. A takhle zpřista... To není sněžná vesnice. What? Tvě, to je nádherný. Je tady zabalený. Jo, tohle je pěkný. Iglu? What? Tohle je biomes. Tohle je biomes. To je, jak tady můžu pěstovat věci? Tohle je biomes plenty vesnice, nebo to je Minecraft? Protože to je absolutně nádherný. Tady je těch ledních medvědů. To je iglu. Těch ledních medvědů, co tady musí být? Cože? Co jsou byli bra... Fairness. Tohle bude bajom jsou plenty vesnice. Uložíme. Vesnice. To je tohle... Do tohle modu se... Do tohle modu se jednou vrátím. To je pěkný. Já říkám, pokud chcete stream z tohohle. Z tohle Minecraft modu. Nebo prostě nějakýho mod, co tady... Z těch modů, co tady budeme ukazovat. Tak kdykoliv stačí napsat do komentu. Tady last, tady sauna, ty ve. Borci, další sauna. Borci, tady děláme docela kosu. dobře. Tiny set zero. Tohle je absolutně nádherná taková vikingský styl vesnička. Tohle je kamera pose. Až mu to ukážu. Víte co, já mu to rovnou fotím. Tak nebo takhle sebe, tak. Tohle je absolutně pěkný. Jinak co pak se, jinak pokud se to ptáte, co mám za skin, tak to... No, tady nezamrzlý sýrko, který vypadá trošku jak Millennium Falcon. OK. Co to mám za skin, to je z League of Legends. To je z League of Legends, pokud jste neviděli ještě moje video z League of Legends, tak... Tak to je charakter, který se jmenuje Mordekaiser, což je v podstatě temný, v podstatě je pán železa, volá temný vládce, já teďka nevím přesně, jak je to charakter, co se to týká možná teďka, ale ten asi chrápe. Tady je lidvek na stranu. Holy Jesus. Děláte si prdel? Děláte si ze mě regulárně prdel, jak je to kurva hluboký. Co to, sakra? Hrský jazyk. Proč je to takhle hluboký? To je nádherný. Zase,
plout s nějakou velkou lodí, děláte si obchod a jenom vás připadnou banditi. No, banditi. Piráti. Oh. Tvěbě to prostě. Kde jsme začali vůbec? Sakra. Sakra. Kde jsme to začali? Je tady. Jak jsme daleko od toho místa do prdele? 5000 bloků. OK. Tohle Deep Ocean. Tady bude někde další ostrov. Já už ho cítím. Já ten ostrov cítím. Já si radši dám waypoint, jakoby... Počkej, mám tu vesnicu. Vlastně, tady je všichni waypoint. Já rimov, tak. Protože až najdu ostrov, tak ta vesnice na ní je zase tak... Daleko, ne, nějakých 500-600 bloků. Takže přidáme... Hele, tam podvodní. Odebereme nějakých 600 bloků. A zjistíme, jak je daleko ten ostrov. Až teda samozřejmě nějaký nejdu. Jako rád bych už nějaký našel, protože jsme v takoby styl bajemu, styl světa, že to jsou v ostrovi kolem nás. Už vidím, že prostě pluju loďkou. Pluju, pluju a jenom pluju. Jak jsme za tím vodu smíčkyní? Další kerbis. 2233. Dokud nenajdem. No prosím, sem. Hluboko je teplý oceán. A tady pečky. Čekám delfíny. Jako takhle ty oceány, to je vlastně nějaký tak barevný. Tady je barevný, tady je teď. Jo. 4 frame to je. Potopený kanál. Fortune. Momenting. Pěkný. Na tady ty věci pozor, můžu mám to dokáže zničit ty loďky. Potopený portály, ty ve zále fakt dlouho jsme, docela fakt. Tady potopená civilizace. Tady jsou potopený dvě, tady jsou potopený maličky. Cítím pokla. Já to neřekl. O ty vole. Chápete to? My třeba ten Subnautica mod, který vám vylepšuje dýchání, vylepšuje podvodní zážitek v Minecraftu. Plus ještě mít mod na moby. Na moby jako by vodní. Tak by se tady užili i hráči, prostě co by se rozhodli žít na nějakých menších ostrovkách, nebo v ostrovkách, co by vybudujou. Tyhle, co by musel dát ta práce bez kvartery toho, bez takovýhle věcí. Já teďka mám v hlavě nápad. Nápad, který... Tyba mě zajímá, jak jsme daleko. Skoro 4 bloků. Už jsme přes 20 minut. No, jsme hodně přes 20 minut, 24. Dobře, tak první epizoda bude... nová epizoda bude trošku další. První epizoda, druhé z série. Ale želvi. Ty krávo, dáme si lokaty. 1519 bloků na 4240. Na 4240 na OK, to není zase tak daleko. Ten je celých ještě o 700, necelých 600 bloků.
Dobre. Hele, vrak. Chcem poďať, to tam je. Tady. Čo to je? Srdná železa, teda čo roz. Teda tohle. Jako jo, ja, to je jaká, jaká základní loď, ale chápete prostě. Až budu tenhle mod je i na starší verzi, jo? Je a na, je třeba na 1.14, 1.15. A tady ten problém. Zatím na to nejsou žádný pořádný mody, třeba na vozidla, na lodě. Nevím, proč se na to vysrali. No a další loď. Já třeba čekám na Archimeda. Na Archimeda, co jsou ty lodě? Jak můžete se jít lodě, vzducholodě, ponorky. Zemina, pevnina. Jsme kolik? Nějakých 5000? Jo, 5300. OK, to je takový 10 minut cesty. Tam 10 minut cesty. 10 minut letem. Půl hodina tam, půl hodina sem. Musíš tady kličkovat. Jako říkám vodní. Kdybyste byli, ano, byli tady letadla. Byli tady letadla nebo něco. Ha, jsme tady. Takže 5000 škrot, cca 6000. A hnedka první vesnice, co najdeme další, tahle ta krásná. Oh, to je pěkný, jak je tady narážená. Hustý, tak tady bych třeba bydlel já. Jakový, mám tady medvídky. Jej, mám tady medvídky, ale prostě si to takhle tady zrenovovat. Já teďka to prodlužuju prostě zbytečně, já jako samozřejmě, protože jsem fakt nadšený z tohohle. Já jsem si prostě myslel, že to bude jej, to bude další věc jako Biome jsou plenty, nebo prostě. Proto jsem viděl prostě video z toho. Jenom krátký prostě, že tam ukazoval pár screenshotů obrovský hory, jej, to mi zase tak nenadchlo. A potom, že to zapnul. Ale Max Speed Battle. Potom se to takhle zapnul, vidím tady nádherný prostě krajiny. Blast Protection, Protection 2. OK. Mapa s pokladem, tak si jdem ještě najít. Já si tak pojďím, jako... Lo, jo. Předpokladám, takže po zvratku se to hýbe. Tady je ta vesnice. Nenajdu tohleto, protože nový biom. Ty vole, počkej, follow. Může být tohle, nebo tohle. Vždycky ty poklady bývají blízko ty lodi, takže to nebude zase tak daleko. Moje teorie je to, že to bude někde tady na kraji. Moje teorie je správná. Je to někde na kraji. Ale ne na tomhle. Teorii, bude to na tom kraji. A vidíte, jak se to čankuje. Stoneshot, to je zajímavý biom. Tak, a jsme blízko. To je blízko ty lidi. Já to nepřečtu, půl kiláku, OK. Tak jenom takhle Han za pokladem, hele, tady už je tráva. Jenom Han za pokladem by vás vyšel tak na 10 minut. Je přímo pode mnou. Můžu mapu, bych to vykopal. No tak, to ty piráti, co to tady zakopovali, to tak potíšku ještě. Ale my jsme ortodoxní, použijeme něco zajímavějšího. Čekám, to bude někde v okruhu pár bloků. Ha! OK. Takže to za nás to padlo.
Diamant, Ironový meč, diamanty a Heart of the Sea. Maribor. To je absolutně geniální. Co jsem komu udělal? Dobře. Kvůli tady těm polovinám jsem cestoval. Co to sakra je? Myslím, že to je so... Chudáci. Lišky pro koty. Takže. Jo, přesně kvůli tomu jsem se to stahoval. Hele, další, to je kultura. Flower, jo, to je lepší to. To je zase Tundra Book. Další ostrov na prohlízání a zase to ostrov na hodiny. Chtěli takhle dlouhý věci. Já jako by to nedělal problém, ale ten smiley face. No tady, on mi tako, co to vykne. Chtěl jsem říct další. Skutku. Ty, to je velká. Co to sakra? Why? To vykne. Okay. Pravdu, nejsem v Minecraftu sněžný biomy. Nejde tam moc pěkně stavět. Nejde tam o farmáři, nejde tam rostlišky, tam je planinky. Nebo opět tady ty nádherné. A už je to tady zase u toho tady zbytečně zase. Takže jo, běžte do popisku videa, stáhněte si Forge, stáhněte si mod, tady další vesnice, tady další vesnice, tady máte, tady, to je strašně velký. Kde jsem skončil? Stáhněte si mod, stáhněte si Forge 1.16.5 a běžte hrát. Stáhněte si k tomu nějaký mody. A samozřejmě do popisku videa mi napište, jak se vám líbilo toto video. Jaký byste chtěli další mod a jo, my se uvidíme u další produkce.